ukážu tady do toho. Tak, to je sladká příchuť, jo. Tam dávám říčku. Funguje to vlastně takovým způsobem, že se tam vytvoří taková pavučina a potom ty zrníčka postupně začínají vzlínat jak nahoru, tak dolů. A po 24 hodinách tady se dole vytvoří takový mech a ty těžké částečky vystoupají centimetr a půl nade mnou, takže ideální montáži na panáčka. To jo, ale ne na proudnou vodu, ale na to, ne? Spíš na stanatou a dostane se tam takovým způsobem, že je to 100% friendly vůči PVAčku, takže do PVA sáčku. To dostanete, nebo jsou ideální podmínky, že můžete vyvážet, tak klidně prostě normálně nalit žufánkem nebo něčím. S tím, že potom ještě třetí možnost s pombou, jo, do pomby kuličky, zalito. Tady vidíte, jak to vyzdí. Takže název kapří polívka, jo? Ano. Ten originální název je Sub Digest Plus. Jo, a ještě za pomocí, když si přejdete trošku, za pomocí tady těchto 4 metodáků, těchto 4, je možnost vytvořit obalovací pastu, která vlastně udělá stejný způsob to je další způsob té dopravy. Jo, že si s tou uděláte prostě obalovačku, nahodíte to tam a funguje to stejně, že to zlíná nahoru, dolů a potom se dole vytvoří takový ten šlep. Takže taky ideální pro chytání ve vodním sloupci, že jo? Přesně tak, proto je tady i to označení Zigry. Jo, a tady, co se týká toho označení, spousta lidí neví, jakým způsobem dávat třeba tu vazapku, jo, tu pěnovou kuličku. Jestli je černá dole, nahoře, tady to máte jasně definované, že černá musí vždycky u háčku, jo, a žlutá nahoře. OK.